Logické úlohy, souřadnicová síť, čvercová síť. Cvičení 1. Prohlédněte si obrázek a odpověste na otázky. Také si přečteme tento text. Na táboře děti hledali poklad. První skupina dostala informace o pokladu na mapě ve čtvercové síti. Druhá skupina dostala souřadnice pokladu. Která skupina má o pokladu přesnější informace? No, tak než tohle to rozhodnu, tak musím těm skupinám přiřadit mapy. Tak, jak to tady je? První skupina ve čtvercové síti. Takže na které mapě je použita čtvercová síť? No tam, kde ty souřadnice tvoří čtverce. Proto se to taky jmenuje čtvercová síť. Sloupec A, řádek 1, Vytváří tento čtverec A1. Takže tohle je čtvercová síť pro první skupinu. No a druhá skupina, ta má sí mapu, kde je použitá souřadnicová síť, kde stačí přímo souřadnice. Tak, takže tohle je pro tu druhou skupinu. No a čtvercová síť, souřadnicová síť, co je přesnější? To bych chtěl vyzkoušet. Dám si souřadnice B4 a budu vyhledávat na obou mapách. B4. V čtvercové vyhledám pomocí souřadnic čtverec. Tady B4. V souřadnicové síti vyhledám bod. No ale, to je jasný tady vidím přesně, že ten poklad, který je daný souřadnicemi B4, leží někde tady na kraji toho lesa, v tomhle místě. to, když mám mapu ve čtvercové síti, tak mě tady ukazuje, že musím prohledat kus lesa, ještě tady louku, no a měl bych se ponořit ještě do rybníka. Takže přesnější, je samozřejmě ta mapa té druhé skupiny. Zkusíme, jestli je to pravda. O pokladu má přesnější informace skupina číslo dvě. Hm, paráda. Ale tohle mě baví. Já bych si ještě nějaký ten poklad chtěl najít. Přesuňte červené křížky, ty jsou tady, podle zadaných souřadnic, ty jsou tady, poté, klikněte na tlačítko Start tady a ověřte si, zda jste doplnili správně. Poklad odkryjete přesunutím lupy na správnou souřadnici. Mapa tady zatím nemí, třeba se objeví. Takže začneme hledat. Vyrážíme a plní souřadnice A1. A1 vememe si křížek a1, tady, tenhle bod. Pokračujeme na A2. A2, to je tento bod, daný těmi souřadnicemi B3. Kam budu pokračovat? B3, C4, C4, C5, C5. Hele, dovedlo mě to k mostku půjdu přes něj. D6. D6, ano. Půjdu. A už budu u cíle. Kam mě to dovede? E6. E6. F7. F7. Tady na tu paseku mezi tímhle, v tom lese. Tak, co mám udělat teď? Poté klikněte na tlačítko Start. No tak jo, tak jdem. Cesta se spojila. A co dál? Objevila se lupa. Beru lupu a prohlédnu si, co, S souřadnice tam, kde by měl ležet poklad. Je tam, našel jsem poklad. Perfektní. Ty souřadnice na souřadnicové síti jsou fantastická věc a pomocí nich se opravdu dokážu dobře orientovat na mapě. Zkuste to i vy.